Tak jdem. Někdo by měl počet. Mě to nebaví. Já si svojí kalkulačku. Ne. Vlastně hezky vidět. To jo, no, že já jsem to nikdy nepočítal. No prostě přidáš 4-0, pokud odečítáš tomu prvnímu. No 4-0 potom. Hrajte vole. To je do mě nějaký blbec. Můžu ti tam do toho hodit dogfight, jestli chceš. Stylom. Začnu. Uvidíme, co mi přijde do mé anti-glad ruky. Je. Můžu? Jo, next padlo na mojí podložku. Tady. Za 4, tak fůze. Au. Dangerous duel. Můžu? Jo. Vortex. Hraj. Tak, kolik? Tady teď natáčíme. Chceš hrát rychle, no právě proto. Ale já hraju rychle, na rozdíl možný třeba. Ty tam nemáš na čem přemýšlet. Mám. No. Umři! Super. Je. Tiko? Já zase si Ty napíšeš mínus. Můžu? Jo. Ne, ty vole. No. Bum. Zamíchám. Co vynde? Akvár. Můžu? Ne. Jo, můžu. Hraj. Co? Hraj? Jo. Ty jsi tak loserý hrozně. Za 2-1. Zamíchám. Já už nějak začínám umírat. Soundtrackem. Hraj? Čau. Jeď. Je to jedno, za která musíte střídat. Kolik máš šoutu? 6-2. Hraj. Jeď. Hraj. Tornádo. Můžu? Mhm. Jeď. Ale to fakt nechodí teď. Hele, Buku, jak je to potom, když Tribut? v podstatě dáš Chain a potom lesa. a mě v podstatě propojí třeba Hraj. emeraldy, tam Jo, Brewing. si ty bitvě, tak je. Má na ruce Book of Moonu. Hrajte rychlejc, kurva. Už máme podobně životů. Jo, kolik? 8 000? Máš problém. 3, 8 a 3, 5. To mi tak dělej, jsem ti to jasně Ne, já už měl problém předtím, teď jde o to, že jemu to nechodí. Cokoliv tam jde, pak třeba dostane. Jele, a ty mu nepomáhaj. Wow. A to není tak ne? To není gaja, to je normál tak. Jak je normál, tak? Můj normální valík. Smetí deck. To je junk deck. To zamíchám. To je tak moc junkovní deck, že to by nehrál nic ten, jak se jmenuje ten gate toho nového. To není žánk. Třeba. Třeba ten. Jusej.
První charakter, který mu je 18. Kolik 8? 18. Ty nezasynchronuješ to. Teda ne... To, můžu? Počkej, co to je? Bro. Starabu prohrál. Co? To si nemám rád. Občas tam někdo na toho naspeclovačce, nebo fucking da, nebo tyhle. Ale jako Ty mi to nedáváš katovat, už mi to nedal katnout asi 3krát. I ten game loss už by tam mohl být. Ježišmarja. Jako game loss. Když nedáš, za to je warning. Hraj. Když nedáš katnout, co vteřinek. Za to není warning. Je to warning. Není. A jak to uděláš opakovaně, tak... Řekněte mi za to. Můžeš. Za to, že nedám, Nedodeku. že ti nešoupnu balík, abys mi ho katnul. No je to postíč. Ne, to je jenom na protivníkovi, jestli chce katnout. Ale musíš mu to nabídnout. Tak máš tu? 3,8. Kolik mám já? Ty máš 3,8, já mám 2,7. Aha. Potom máte mít, že budeš mít Dobrý. 2, 3. Hraj. Protože už to začíná být napínavý. Jo! No, to tam mám. A nad tím tak já. Kde vyhrál? Jo. Mám bestiary. Teda, Tiger. Co lepšího? Já můžu mít lepšího. má play jako ne. Rebornu? Grand finále, Braina. Aha. Mám taky. Jede.